Dobrý den, vítám vás v Černé Pošumaví v okrese Český Krumlov, kde možná právě na vás čeká tento parádní pozemek. Jedná se o stavební pozemek s plochou o velikosti 3000 metrů čtverečních. Pozemek je určený k výstavbě rekreačního ubytování, jako apartmánů nebo chatiček, kam si přijedou odpočinout i další rodiny s dětmi, pro které nabízí okolí přehrady na Lipně mnoho zábavy. Až bude pozemek váš, tak může vypadat třeba takhle. Obec je vyhlášená svými sportovními aktivitami. Najdete tu ale také skvělá místa pro vaše procházky i výlety na kole. A na své si přijdou i milovníci rybaření. Užijete si zde i celou řadu vodních sportů, kromě plavání třeba kánoe, windsurfing nebo jachting. A v zimě třeba lyžování. To je skvělé, ne? V obci najdete občanskou vybavenost, je tu škola, školka, obchod i lékař. Další výhodou lokality je i dostupnost do Lipna nad Vltavou nebo Českého Krumlova, kde jste zhruba za čtvrt hodiny. Zaujala vás tato nabídka? Pokud ano, zavolejte mi. Ráda vám to tady ukážu. Budu se na vás těšit. Jsme Studio Barák a měníme způsob prezentace realit. www.studiobarák.cz